Osová souměrnost, cvičení 3, přečteme si zadání. Na obrázku je znázorněn osově souměrný obraz hodin. Dokážete určit, kolik je hodin? Není to úplně jednoduché, takže jak začnu? Já začnu tady od té velké ručičky, to se mi zdál nejjednodušší. Čili pokud je toto osově souměrná devítka, toto osově souměrná 12, takže tady je 10, osově souměrné zde, zde je 11, osově souměrné zde, takže velká ručička ukazuje přímo na 11. Tak. A teďka dál. Tady je osově souměrná trojka, čili osově souměrná dvojka tady, Jednička zde. Takže malá ručička ukazuje kousíček k té jedničce, ale směrem ku 12. Takže není to přesně na jedničku, ale je to takhle. Vyřešil jsem to dobře? Ano. Kolik je to hodin? Za pět minut jedna, po půlnoci a nebo za pět minut jedna popolední. No, teď jsem ukázal, jakým způsobem se dá uvažovat při řešení tohohle úkolu. Zkuste to také tady.